Pane Juchelko, vaše stranická kolegyně Alena Schillerová dnes hovořila o skandálu v souvislosti s tímto návrhem, tak jak to vnímáte? Tak já začnu odzadu. Takže pan ministr skutečně říká, že i já jsem kritizoval, že ty nůžky se skutečně rozedírají a že by se ten vzorec měl upravit. Nicméně my se tady bavíme o tom, že už v pátek v minulém týdnu bylo, kdy inflace vlastně vzrostla a to číslo bylo v pátek uvedeno v médiích přes 17% a bylo jasné, krátkým propočtem, já jsem si to spočítal, že by to mělo vzrůst průměrně v starobní důchod o 1500 až 1700 korun. A skutečně se tak stalo, protože včera to potvrdil pan ministr o 1770 korun, to znamená z rozpočtu 34,4 miliardy korun. Pokud pan ministr mluví o zodpovědnosti, tak by si měl hlavně hlídat zodpovědnost obecně celé vlády, kdy například Národní rozpočtová rada říkala už někdy před několika měsíci, že si má tato vláda dát rezervu na mimořádnou valorizaci důchodu do rozpočtu ve výši 20 miliard korun minimálně. A tady toto neudělala, je tam velikánská nula. A teď se tu zodpovědnost snaží tato vláda házet na ty nejzranitelnější, a to jsou starobní důchodci, poněvadž jim slíbila, že jim dá o 1000 korun u mimořádné valorizace méně. A to legitimní očekávání, které vzniklo v pátek, díky tomu, že jsme měli meziměsíční inflaci o 6% vyšší, tak tím pádem nenaplnila. A pro mě je to taktéž prostě nemilá zpráva, protože najednou tato vláda začne porušovat zákon, který před 14 lety dokonce schválila vláda, ve které sedělo KDU ČSL. A potom teď slyšíme po 14 letech, kdy ta pojistka funguje a tato vláda samozřejmě s tou inflací nám slibovala už před volbama, že s ní bude bojovat. A díky této inflaci ta pojistka skutečně zafungovala a díky této pojistce byl třikrát navýšen mimořádnou valorizací důchod všem důchodcům, jejich 2,84 milionů, tak najednou teď v tuto chvíli tady z těchto věcí couvá, že to vlastně před těmi 14 lety v té vládě nedomyslela zase jakoby tak dobře. Nicméně od pátku to legitimní očekávání vzniklo a tato vláda má 3 týdny na to, aby upravila, řekl bych retroaktivně, zákon, který bude snižovat tu hodnotu těch valorizací na 760 korun. Pane ministře. Já bych chtěl jednoznačně vyvrátit, my žádný zákon rozhodně porušovat nebudeme. Pokud udělá parlament úpravu změny toho zákona, tak valorizace v červnu bude naplněno legitimní očekávání a bude to provedeno podle zákonné úpravy, platné zákonné úpravy. Znovu se chci vrátit k tomu, že je potřeba také sledovat nejenom jednu skupinu, jako jsou lidé, kteří jsou příjemci starobního důchodu a ostatních důchodů, ale i ostatní část společnosti a vyvažovat tu mezigenerační solidaritu. Jestliže já teď se znovu vracím, a to nemůže nikdo zpochybnit, to tempo růstu výše průměrného důchodu nám za 14 měsíců vyroste z té úrovně vůči průměrné mzdě ze 40 necelých 1% na více jak 50, tak je evidentní, že tady mám významnou část společnosti, jako jsou třeba rodiče s dětmi, samoživitele, samoživitelky, lidé, kteří nejsou poživateli důchodu, u kterých ta situace je složitější. A já prostě tady nemám zděděný 1 bilion korun rezervy, kterou by mi tady zanechala předchozí vláda. Já tady mám úplně prázdnou státní kasu. Na všechno si dneska z těchto mimořádných věcí bohužel musíme půjčit. A teď jenom hledáme tu cestu, jak samozřejmě sledovat to, aby na ty lidi ty dopady nebyly neúnosné, aby tu situaci zvládli. Proto to zvýšení a podpora těch lidí s těmi nejnižšími důchody, více než je současný platný valorizační mechanismus. A zároveň také sledování toho, abychom třeba mohli pomoci zvýšit rodičák lidem, kteří se starají o děti, kteří vychovávají budoucí generaci, kteří tyto dluhy budou muset zaplatit. To je zodpovědná politika. Ano, není úplně ta nejpopulárnější. Nemůžeme tady říkat všechny věci, které jsou zalité sluncem. Ale já tady nelžu, nelakuju věci na růžovo, říkám pravdivě tu situaci, jak je, a snažím se hledat to nejpoctivější, nejlepší řešení pro současné důchodce, ale i pro ty budoucí, pro ty, kteří budou muset zaplatit ty věci, na které si dneska bohužel musíme půjčit.
Pane Juchelko, vy jste nesouhlasil, tak můžete reagovat. Já bych nerad stavěl starobní důchodce a obecně důchodce proti nějakým dalším skupinám lidí, jako jsou třeba rodiny s dětmi a nebo samoživitelé. Tady skutečně se o tom bavit takto nemůžeme. Starobní důchodce si nemůže najít první, druhou, třetí práci, pokud opravdu pobírá starobní důchod a ta inflace je natolik vysoká a vláda s ní žádným způsobem nebojuje, že prostě rostou náklady na potraviny, na bydlení, na energie, na pohonné hmoty, a to i starobním důchodcům. Pokud tato vláda se měla chovat zodpovědně z hlediska rozpočtu, tak jak říká, že nic nelakuje na růžova, ano, je to pravda, samozřejmě. Máme tady nějakou finanční situaci, tak v tom případě nerozumím, proč zrušila EET. V tuto chvíli jsme my avizovali, že windfall tax nebude mít takový dopad, jako si vláda představovala, a už v tuto chvíli jsou první mediální zprávy, že nevybere tolik, kolik by vybrat měla. A takhle já můžu pokračovat další a další věci, kdy tato vláda skutečně se zodpovědně v rámci rozpočtu chová jenom tak, že chce v tuto chvíli tu kasu naplnit skrze starobní důchody. My se to opravdu jakoby nelíbí, budeme mít určitě ve sněmovně k tomu hlubokou diskuzi, budeme si to všechno propočítávat, nicméně opravdu legitimní očekávání všech těch je od pátku na 1770 korunách a ne na 750, tak jak to avizuje pan minister. A rozumím tomu, že když během 3 týdnů se bude snažit změnit zákon právě proto, aby přišli starobní důchodci a všichni ostatní o 1000 korun, tak to pravděpodobně samozřejmě projde. Ale už tuto chvíli můžu říct za opozici i za hnutí ANO, že to budou mít ve sněmovně velmi těžké, protože tady toto je prostě do očí bijící nespravedlnost.